Vím, že videí o tom, jak si dát New Look, už jsem udělal celkem dost. A tak jsem si řekl, že by nebylo úplně špatný to předvést live, nebo se aspoň o to pokusit. A tohleto zároveň bude ten pokus, bude to série o tom dát si live New Look a uvidíme, kolik dílů to bude mít. Doufejme, že to neskončí hned při první, protože na jednu stranu by to bylo fajn, na druhou stranu by ta série úplně sérií nebyla a bylo by to jedno video, že? Takže já úplně nevím, jestli dneska ještě furt frčí live komentáře gameplay, každopádně se o to tak nějak pokusím. Když jsem dřív natáčel, tak to celkem frčelo, že se prostě hrálo jako naživo a prostě člověk předvedl to, co sakra umí. A nebylo to jenom pár vybraných gameplayů, který prostě běželi na pozadí. Takže o to se pokusíme dneska, pokusím se dát nějak live a uvidíme, jak to sakra půjde. Tak jo, konečně nám to po 3 minutách našlo hru, budeme hrát Domination na mapě Brankberg Hotel a zkusil bych si Nuk tady dát co custom. Začneme úplně s tím nejlehčím, protože proč takhle ne? Jako ono, dát si Nuk až tak těžký není. Složitější trošku je jako nechcípnout na 26. streaku. Takže uvidíme, jak to půjde. Tak, je to Domination, takže úplně vlajku řešit tady nebudu. Fakt půjdu čistě jenom po killech. Nebo jako v rámci možností na tu vlajku taky půjdu, ale půjdeme hlavně na ty killy a hlavně udržet ten streak nějakým způsobem. Tak, jo, dobrý, tak týpek mi utek. A nebo neutek, dobrý. Tak, máme jeden, chybí 29. Let's go. Aha, obrácení spawny. To není můj, jsem můj, nevím, koukat na mapu, dobře. Jasně, a teď zabíraj. Bčko, klasicky, dobrý. Uš. No tak se ukáž. Tak. Tak jo, tak zabereme to Bčko. Oh shit, ok, tak tam jich bylo trošku moc. Bylo trošku moc chlapců, nevadí. Tak jdeme z Bčku zabrat po druhý teda. What up? No tak, pojď taky. Tak, UAVčko ready. Shit, ještě tam je jeden schovaný. No tak vylez. A nevím, že tam jsi, kamo, bracho. No tak pojď. Děkuju. Tak jo, obrovo žílou máme. Začátek dobrý. Tak, jo, pojďme. Tak, zapneme obrovou žílou. A půjdou tady odsud, bez tak. Tak, máme advanced jevíčko, ale to si chci trošku šetřit, protože se bude hodit pozdějším čase. Jo, na tom Cčku umřel, to je úplně jasný. Jasně, tam je týpek. Tak dobrý, jak jsem se hezky prozradil. Protože on bohužel ghost. Jak si tak trošku nefunguje, když máte tool mage, tak se vám vypne ghost na 3 sekundy, když vystřelíte. Což je naprosto teda boží. Vykoukneš zpátky, prosím. Celkem by se mi to jenom free kill hodil. Dobrý, jo. Na nic. Týpek jenom byla po spawnu, dobře. Reloading.
Chybí nám kousek, let's go. Tak, jeden. Tady týpek mě nečeká. Tak, ještě chlapcům dozad a mělo by to být za chvilku. Nevím, na kolikátém jsem striku. Tak už na 30. OK, už to vím. Let's go! Tak jo. Tak se pokusíme dát double? A nebo aspoň nejvyšší strik. Pojďme dát naprosto nejvyšší streak, třeba 50. Tak, tebe jsem slyšel, díky. OK, takže 40 máme? 40-35, tak nějak. No tak, pojďte sem. Tak já to zapnu, ať to trošku prodloužíme. Dobrý, tak brokovnice, ale OK. Máme tam MGB na první pokus, na první live, dobrý. Tak jo, takže MGB máme v podstatě na první pokus, takže toho, čeho jsem se bál, tak se v podstatě stalo. Hned první díl této série, tak se nám povedlo dát MGB. Možná MGB a půl, protože nevím, kolik jsem měl druhý killstreak. A to je tak nějak všechno pro tohleto video. Za dva dny uploadnu další video, který je v podstatě součást tohohle videa, protože jsem původně natočil vlastně dva live gameplay, který jsem chtěl splácat jako do jednoho a nějak to sestřihat, ale vyšel mi z toho strašně moc velký soubor, strašně moc jako dlouhý video, který by mělo 20 minut. Takže než abych uploadoval tohoto 20-minutový video, tak to rozstřihnu tak na dvě části. Takže to video, který uvidíte příště, tak je zároveň pokračování tohohle videa. Takže pokud by se vám zdálo, že tam mluvím trošku jako nesmysly, nebo trošku mimo, tak je to jenom z toho důvodu, že další video bude součástí původně tohle. Každopádně doufám, že se vám tohoto video bude líbit, pokud ano, tak zanechte like a takovéhle podobné věci. Mějte se krásně a zatím čus.